Jó, most is úristen, nekem meg van a festetszen, hát egy az más dolog. Tady se nic nestane, u letadla se to tak dělá, aby se šetřili motory, aby to letadlo se rozjíždělo symetricky, aby se nedával plný výkon hned volno běh. Ještě chvíličku počkáme. My jsme se mohli nadzvednout a škrtnout to, co jsem, pokud by se to přitahovalo moc, dokud nemáme ještě rychlost a teď může začít přitahovat lehce k sobě. Chvíličku počkat, ono se to pomalu začne zvedat a krásně nám to začne perfektně. Tady